No. Nějaká koza? Prase. Kráva. Kráva. No to nechci mluvit, ale... Je to nějaké zvíře. Většinou mi mají 4 nohy zvířata. Jelen. Teď tam nemá žádné parohy, Mary. No ale Jak to může být tak jelen? jako krmelec. Je to jako... A jako domeček pro nějaké zvíře. Pouta pro psa? Počkej, pokračujeme. Ale já nechápu, to je za zvíře. Jako to je lidský příbytek, jako... Útulek pro psy. Tak jako je to nerozumím. Tak to jí docela poškrtat. Já nevím, co to je za zvíře vůbec. Však ale to už nemáme ani čas. Ježišmarja, tak jsem se ti snažila vysvětlit, že to je pes celou dobu, ne? A když ty jezevčík. A jako proč je tam ten... To je dlouhosrstý jezevčík podle Ani. Lebo si nevěděla, že to je pes, preboha, tak jako jsem ti mala ukázat, že to je pes. No ale tak, no. Tak jsem tam Ale já jsem se tě neptala, jako je to pes? Nie. Ty si hádala jelena. No to tak Prase? Jako prase. No dobré. Kráva? No a toto akože bol veľký pes a toto malý pes, čiže malý pes je akože jazvečík. A potom by som tam počas ešte... Malý pes je jezevčík automaticky. A ako som mala, tak jazvečík a nakoniec. No tak jako jezevčík je... Dívejte se, jezevčík. Je, jezevčík. On takové dlouhé uši má. Jezevčík. No tak, Katka má hezčího jezevčíka. Mary, to nevím, jestli bych hádal u tebe Ale vyšlo jezevčíka. hlavne o to, aby si myslela, že to je pes pre Blaha, nie. Toto by som ani nevedela, že je pes. No. No a vůbec. tak, ale no dobře, ale tak aspoň jako, tak ten jezevčík, tak malý pes okamžitě jezevčík. No, tak by si skúšala. Času bylo dost. Ja napríklad nepoznám iného psa skoro, ako jazvečíka malého, chápeš? No. Max Ben. No, ale názvy nepoznám. Jo tak dobré, no tak.